Tak dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás dneska na cestě z kafe. A je to kafe, který jsme si dali normálně do hrničku. Do hrničku s posezením vevnitř. V našem druhém domovu. V Čírsu. V Čírsu, takže zdravíme do Nového Města, do Čírsu. Bylo to úplně super. Bylo to super, ano. No a já bych řekl ještě teda, než začneme to téma, že to je v duchu dnešního, vlastně nebo tohle celýho týdne. No. Že my jsme jeli na kafe, což se povedlo. To jako bylo dobrý, měli otevřeno, měli jsme kde zaparkovat, a jeli jsme kafe. Pro vodu zase no, do Idy a ta je zavřená do 13. Zase čistí nebo 6. co? Kdybyste to chtěli vědět. Bělovická kyselka není. Takže to je tak jako v duchu tohoto týdne. Něco se povedlo, něco ne. A akorát... Tak uvidíme, jak se to dneska povede. No. Tak zase máš pro mě překvapení, protože jsi mi nechtěl říct, o čem se budeme dneska bavit? Mně to přišlo docela zábavný, jako i pro nás dva, když to neřeknu to téma. Tak, no, tak nemůžu se připravit, že jo? Ale i ty to můžeš říct, tak, že jo, já taky nevím, o čem chceš pak ty mluvit. Moje téma je totiž krátký. Jo. Mhm. A my jsme minule... se bavili o těch chybách. To taky. A my jsme minule se bavili i o tom, že bychom měli častěji, že jste nám psali, že jako, ať častěji říkáme takový ty historky. A mně to tak nějak jako přišlo, že to můžu všechno spojit. Hmm. Takže historka nebo vtip? No vtip vlastně nemám a spíš mám takovou jako historku. A tématem prostě, s kterým to souvisí, jsou školní výlety, protože teď je doba školních výletů, víš? No, teďka se konečně může. No a vlastně kdo někdy byl na školním výletu jako dozor, nebo třeba i jako nějaký pomocný dozor, jako třeba z řad rodičů a trošičku se o to zajímal, tak ví, že vlastně seš jednou nohou v kriminále. Jo. No, to jsem si uvědomila, až když jsem viděla na vešce Sněženky a Machry, tak jsem si říkala, her nice, co to studuju, jako. Mm-hmm. A jako, já jsem si to jednou jako taky analyzoval a prostě co všechno může se stát a jako je to opravdu jakoby docela hustý. A přesto školní výlety považuji za jednu z nejdůležitějších věcí, která může hodně pomoct jakoby doplnit vztah učitele a děti. Tak já řeknu tu historku. Tak řekni tu historku. A zároveň toho poděkuji jedný učitelce z gymnázia, takže vlastně to všechno spojíme dohromady. No. Jo? Tak, my jsme jeli, myslím, že to bylo někdy ve třeťáku nebo tak, no prostě už dost na to, aby nás zajímaly holky a alkohol, tak jsme jeli na týden na takový ten zájezd. Do Itálie. Do Itálie. No, ještě navíc do Itálie. Nevím, jak je to tam dneska. Už jsme tam asi 4 roky nebyli, viď? Ale... No, tak jestli myslíš, jak jsme tam profrčeli, jsi mi řekl tu rekreaci. Jak jsme byli v Miláně, v České škole. Ano. Milan, zdravíme do Milána, do České školy Milán. Z Milána znám milánský Lidl a to je tak všechno. No, to je jedno. No. A to je docela hezká historka taky, jak to bylo s tím Milánem. Jo, no, tak... to až potom. Dobře, tak jo. Tak, a my jsme teda jeli do té Itálie a tehdy tam teda jsme zjistili, že je šampaňský, nebo to ne šampaňský, že jo, takový to špumanté, že je levnější než voda. Balená voda stála víc. A to jsme ale nevěděli, to jsme věděli až v Itálii, takže každý správný kluk měl nabaleno hodně alkoholu z domova, nebo jako ne z domova, jako, ne, že by nás tím rodit. Do autobusu v Báglu jste tak, měli. Tak, přesně tak. Notnou zásobu. Jasně. No a málo kdo měl odvahu s náma jet do té Itálie. A naštěstí s náma jela naše skvělá paní učitelka Eva Hejnová z gymnázia, kterou tímto zdravím a chci ještě za to moc poděkovat za tuto historku, která jako věděla, že prostě jsme kreténi, že jo, jako v tu dobu. A zachovala se k nám naprosto luxusně, jako k velice dospělým, kultivovaným lidem a velmi elegantně u vstupu do toho autobusu řekla, tak Vašek taky si tady bere si taky Vašek lahev vodky, to má schovaný pro rodiče. Vašku, já ti taky schovám jako všem ostatním a až se budem vracet z Itálie, tak ti zase dám, abys to těm rodičům mohl dát, viď? A my jsme v tu chvíli... Vzala vám vítr z plachet úplně. No jasně, ale ona se k nám zachovala se strašným jako respektem, jo. To je právě v těch Sněženkách a Machrech úplně blbě všechno, že jo. Jak on, jo, to je, no jo, tam, je, tam je to blbě od začátku, z obou stran, jo. A jako jinak je to super film, že jo, to já nechci nějak to pomlouvat, ale tam je to esence toho, jak je to blbě, ten vztah, jo. A
my jsme prostě si řekli, tyjo, tak to je frajerka, tak ona prostě, navíc nám to fakt potom vrátila, jo. No, takže jsme přijeli do Itálie, tam jsme samozřejmě od rána do večera tajně chlastali. Jo. To říkám hlavně taky pro Baruš a další nový formovaný klub Maněnovců jako 2.0, který si mě začínají zbošťovat, jo. Takže prostě normálně jsme od rána do večera přemýšleli, jak, kde se nalejt v té Itálii. U moře jsem vůbec nebyl. To mě nepřekvapuje, když tě znám takovou. Máma moje mi dokonce dala dvoje plavky sebou. Ty jo. Jo, a já jsem říkal... Ty jsi přivez suchý, nenamočený, bohužel ne. Ne, oni nebyli suchý. A když jsem je přivez, tak... No prostě jsme měli všude poschovaný to šampáňo. A ono no. Ruplo, ne? A ono jednou nám ruplo, no. Paní učitelka Hinová občas tak přišla jakoby na šťáru, ale to spíš jen proto, aby nás přátelsky upozornila, že jako v povzdálí pořád nějaký dozor je a že tam prostě pořád je někdo, kdo by nebyl fakt rád, kdyby jsme udělali nějaký průšvih. No a světe div se, my jsme se tím krásně prochlastali, ale žádný průšvih nikdo neudělal. Nebo paradoxně jediný průšvih, co se tam stal, teďka už to můžu říct po letech, bylo, že ona tam měla svý děti a oni teda kultivovaně hráli fotbal a samozřejmě míčem tam prokopli tam okno. A vy jste to vzali na sebe? A my jsme to jakoby jsme to přikryli, no. Jo? No, já mám podobnou historku, když jsem teda nastoupila už na učňák do Třebechovic učit, tak jsme byli s kolegyní a s partou teda pekařek a pekařů na stromkách, sázet stromky a byli jsme v Sedloňově polomu. A měli jsme tam převažovali dívky, nicméně takových 4-5 kluků tam bylo. No a my jsme taky předpokládali jejich únikové akce a řekli jsme, že můžou od cedule k ceduli. No a Sedloňov polom, jestli to někdo zná, prostě to má asi 3 baráky, samozřejmě hospoda tam není, hospoda je až v Sedloňově. A samozřejmě, že hned první... A řekli jsme, že pokud to někdo poruší a něco se stane, to znamená, že přijde opilej a podobně, tak že prostě jako je průšvih, že jo, a musí to dodržet, no. Takže jsme je nějak na to upozornili, no stalo se to, kluci přišli skoro po 4, zle jim bylo a podobně, no a my jsme ráno s kolegyní řešili, co s nima, no a když bychom je jako poslali jako domů, tak je to docela průšvih, dvojka schování a podobně, tak jsme se s nima dohodli gentlemansky, že od té doby dělají zadarmo. Takže oni vlastně pracovali jeden den za peníze a zbytek dělali zadarmo. A řekli jsme lesákům, že prostě oni to berou, prostě jsme to domluvili a dělali kluci zadarmo. Ale ještě tomu předcházela taková ranní historka, kdy jsme nasedli do toho baboseru, kam nás vozili na ty různý ty pláně a podobně. A teď ten, co nás tam vesel, ten lesák, říká, ale to teda, víte, v Sedloňově tam jsou nějaký samý baby a včera večer se ty holky válely, božrali v příkopu. A my jsme říkali, no to je strašný. A ty božralý holky byly naši dva kluci, kteří měli vlasy po ramena. A to jsme decentně zamlčeli. A jak se na to ty kluci jako tvářili? Jakože, když jste jim to tam navrhli, tak jak oni jako na to reagovali? No, brali to. Protože porušili dohodu, toho si byli vědomí a jako vzali to. No tam ta otázka směřovala, jako jestli oni si věděli, jako, že porušili nějakou dohodu, věděli, anebo že měli strach. Jako. Že věděli, že porušili dohodu, že prostě jako jasně, když jsme říkali od cedule k ceduli, tak oni netušili, kde se nacházejí, že jo, že to opravdu má 3 baráky. A je to jeden dělík a to, no, ale... Takže jako, udělali chybu, přiznali to? No, tak jako neřešilo se to. Jasně. Všem jsme řekli, že prostě tady Pepa a tenhle ten, jo, že teda od této chvíle dělají zadarmo, jo. A všem bylo jasný, proč dělají zadarmo, ale nikdo to jako neventiloval dál. Ale... Tak jo, no. No, takže podobná historka taky, jo, tak no. Vidíš, jo, jako prostě, tak tohle jsou takový jako historky, který... Já věřím, že když by tady sedělo 100 učitelů, jo, tak si myslím, tak že... víceméně... Ale je fakt, že prostě člověk, jako já, když jsem šla na ten peďák, tak jsem si tohle vůbec neuvědomovala a když jsem začala učit a byla jsem na prvním lyžáku a noc jsem trávila někde
jako na chodbách a hlídali jsme holky, aby za nima nelezli kluci z vedlejší chaty z učňáku, tak prostě to dochází jako, jo, postupně. Ale člověk je ještě mladý a ještě takový plný ideálu, odhodlání, že se to zvládne a že to přece musí ty studentíci pochopit a podobně. No. Tak jako byla jiná doba, já jsem učila na tom učňáku před 40 lety skoro. Takhle, že? Ona byla jiná doba i co se týče vztahu rodičů ke škole. Ano, to taky. A no. Spoustu tý odpovědnosti, jako hodně těch věcí zůstalo prostě... Zůstalo v té škole, vyřešilo tak. Se to, rodiče to věděli, nerozmazávalo se to a bylo to takový jako, jak říkal, gentlemanská dohoda, jo, obecně. Jo. Což si myslím, že se teďka jako, že třeba ten učitel nemůže těm rodičům úplně věřit, že se to dohodne, nevím, no, jako, myslím si, že ten vztah je teď daleko komplikovanější a nevyspytatelnější. Jo, já to nechci nějak soudit, navíc já bych byl strašně v tomhle špatný soudce, nebo já mám zkušenosti jenom pozitivní v tomhle tom. Jo, tak... Takže to je, ale to je daný tím, kde jsem učil, takže bacha na to, jo, já jsem jako už, nevím, kdy jsem naposledy učil na běžný základce, takže to jako nemůžu takhle říct a... Ne, já to beru ze zkušenosti, že třeba... Naše holky, studentky říkají, že mají největší strach z komunikace s rodiči a že nevědí, že stačí jeden rodič, který ano. začne jako, jasně, nevím, jak to říct slušně, no, jo, a prudič, jako možná prudič, mohli jo, a jasně. Jo, a může s sebou strhnout další a ta atmosféra pak není moc jako příjemná. Což, když jsme u toho děkování, tak teď jsi mě přesně připomněla, já bych chtěl poděkovat Věře Krejčový, která, ono se to takhle nezdá, když se na mě podíváte na Věru, jo? Ale Věra mě učila. Jo? To já si pamatuju. My jsme vždycky všichni chtěli k Věře Krejčový. No tak, to chtěl každej. Každý kluk. Holkám to bylo jedno. A když holky jsem pak, možná záviděli. Já když jsem se tak po letech s ní o tom bavil, tak já jsem říkal, Věro, já bych si chtěl zeptat na takovou věc, jako jestli jsi to jako věděla, že ty kluci k tobě chtějí chodit nejen proto, že jsi jako dobrá, jako učitelka, ale tak obecně. Ale obecně. Jako ženská. Že máš i jiný přednosti prostě. A ona mi říkala, to víš, že jsem to věděla. Ale já jsem se úplně královsky bavila, když jsem se vás ptala, proč zrovna já mám na svých cvičeních největší jako zájem, tak proč vy jako zjdete ke mně a vy jste tak jako klopotně odpovídali, že vás baví ta moderní, jako ty moderní přístupy a tak. Alternativní a tak. No, že ona měla ten program Začít spolu, že? No. Což byl sen jako nejednoho z nás, jako. Ale to je jedno. Jsi teda netrefil pro ně, jako jo. Tak. Jdeme dál. Já jsem chtěl k tomuhle říct, že na školních výletech já osobně mám rád to, co mám rád na aktivizačních metodách. Prostě tam ty děti poznají toho učitele z úplně jiné strany a ten učitel ty děti pozná z jiné strany. A řekl bych, že je tam pro nějaký budoucí vývoj i spoustu takových jako iniciačních zážitků. Jo? A, hele, můj první školní výlet jako učitelky, to bylo taky teda na učňáku v Třebechovicích, a to jsem si vymyslela, že pojedeme, já jsem tehdy měla jako třídní dvě třídy, jo, vánoční ozdoby a brašnáře, a že teda jim navrhnu ještě s vychovatelkama, s kterýma jsem se skamarádila, že pojedeme do Českého ráje na Vidlák, tam bylo tábořiště a jeli jsme vlakem. Není to takový ten rybník, kde se točilo ano, tam s tebou se točilo, mě baví svět? Nebo ne? Ne, s tebou mě baví svět, ne, tam se točilo jak dostat tatínka do polepšovny. Jak dostat tatínka do polepšovny. Jo. No, tak ano, je to tam přesně. Jak tam jede ale... na ty babetě a jo, to je vodník. Vodníka říká mi Tondo, jo. Takže jo. Přesně tam a jeli jsme tam vlakem a byl to směr Turnov. Samozřejmě nemohlo to dopadnout jinak. Dvě holky se opozdily a jeli směrem jasně, Trutnov. Trutnov, no, to bylo, první a když si vzpomenu, jak ve vlaku jedna vytáhla manikýru a začala se mě ptát, jestli tam bude teplá sprcha. No a tam byla jedna kadibudka, tím to končilo, pumpa tam byla ještě. No ale byl to jako strašně hezký vejlet, jo, jako, a máš přesně pravdu, ten vztah byl jiný, jo, jako taková větší důvěra a prostě znali jsme se i za jiný situace. A něco podobného bylo, když jsem jezdila na lyžáky s nima. Já jsem třeba strašně rád, že ty děti Hejnový tenkrát, jak bys to řekl správně, Hejnový paní...
hejno... Víc dětí. Že ty malý hejnové to prokopli, jo. Protože jo. Jako ten náš vztah, bych řekl, že byl vždycky dobrý, jako jo. Hmm. Ale jako dostal v tu chvíli úplně jinou dimenzi, jo. No já vím, no, to jo. Je takový, jako já když si vzpomenu, když a, jsem... A to je to, čemu se dneska moderně děsně říká, že učitel je průvodce, jo. Hmm. A nebo že prostě je to ta neintencionální výchova, že prostě on ti jde nějak příkladem, ale tohle byl takový, bych řekl, společný zážitek, no. Hmm. Jo. A fakt je, že teda, já si myslím, že to je hrozně důležitý na ty výlety jezdit, ale i třeba na ty jednodenní výlety. Ale třeba já z průmyslovky si pamatuju, že jsme jezdili na exkurze, což bylo super, že jsme viděli něco jako odborného, ale jo, jakoby fakt jsme byli v procesu, jo, prosím exkurze tě. Litice, betonárně a podobně, jo. A ty si vzpomněl? No já jsem si vzpomněl, teda, já myslím, že k jinému tématu se dneska nedostaneme. Asi ne. Takže jsi si vzpomněl na to, já jsem na ty Opatovice. Ne, ale tak Opatovice bychom taky mohli říct. Ale já jsem si vzpomněl, když jsem dělal na filozofické fakultě. A jsi byl s Kopečkovcema. No, pšt, on dneska dělá v takové jedné tajné jako organizaci. A tak prostě jsem tam měl na starosti jako exkurze a autobusem, jo. V životě bych to už nechtěl dělat a to už byli dospělí lidi vlastně, oni měli sami za sebe odpovědnost, no, jo. To byl velký plus, no. No ano, to bylo plus, že jim prodají alkohol na benzíně jako naprosto legálně, jo. Ano. Takže furt chtěli čůrat, zastavte nám na tom, jo, na každý benzín jsme stavili, aby jenom oni se šli jakoby vyčůrat, jo. A šli si nakoupit, a šli si koupit, ano. Já to mám dokonce i vyfocený, jo, některý ty. A já jsem měl takový strach, já jsem se jich nemohl dopočítat v tom autobuse, jo? Já jsem si tak oddych. No a když jsme se pak vraceli, tak jsme se samozřejmě vraceli pozdě, že jo, a už jsme byli skoro v Hradci, a to už teda tenkrát byly mobily a to. A já jsem jim u toho zpíval různý prostý písničky a tak, a taky bych řekl, to jako ten náš tak jako ještě upevnil, když on byl vždycky skvělý, teda musím říct, že to byla, my jsme jim říkali Kopečkovci, že to byl takový, no, jako, jasně, no, pan tak Kopeček byl jako lídr, takový přirozený lídr, ale jako, tak jsme jim říkali Kopečkovci, ale prostě každý ten člověk, co tam byl, tak to byly jako hrozně fajn lidi. No a tak jsme se vraceli a ty jsi mě volala, jako že jsi měla pro mě nějakou večeři, viď, a už bylo asi 7 hodin, no, jo, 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 a jo. Levo. A prostě ty jsi mě nevěřila, že jsem v autobuse, no. Protože ty jsi mě volala, já jsem to vzal, oni tam zpívali, že jo, ty tam cinkali ty lahve a tohle to. Myslím, že jsi v hospodě. A ten řidič pak říká, mám zatroubit, aby vám to věřila. Kámo, to je asi už zbytečný. A on říká, no tak dneska to šéf asi bude bez večeře, víte, jo. No, takže tak, no. No ale to bylo, jak jsme byli s Renkem Drtinou, domluvil exkurzi do Opatovické elektrárny. Ano. A tam skupinka, musím, no, jako tam je důležité, jenom, že... Aby bylo vědět, no, jako, že to je tepelná, uhelná elektrárna. Uhelná, to tepelná je důležitý elektrárna. Říct, jo. A tak jsme tam, jako, my jsme to všichni věděli, kam jdeme, ale ten jeden student, nevím, jako, no prostě přišel v bílých... Přitom studoval fyziku, fyziku. Jo, tak mu mohlo být asi jasný, co v no, té elektrárně se teda... Přišel prostě... Celý v bílým. No skoro celý bílým, prostě no. Nějaký světlý pláťáky, bílou košili. No a jak jste to vy zaregistrovali? A my jsme se z něj začali dělat srandu, že jo? A ten pán, co nás provázel, tak nám vysvětloval celou tu technologii. Postup a, toho uhlí, jak se to zaváží, a řekl, že jo? A teď tohle... tady je ten dopravník, jo? A ten dopravník to dopravuje tam jako tou šachtou nahoru, no, jo? No jede to uhlí, jede tam. A prostě, tam. Jestli chcete, tak můžeme jít tou cestou toho dopravníku, toho uhlí, vedle dopravníku, jak to jde? Tak, tam byly ty dopravníky jakoby dva a proč a no, uprostřed se dalo jít mezi nima, že jo? Ano. Takže levo uhlí, vpravo uhlí, dopravníček. A všichni, když se na ně podívali, on teda jako, že na jo, toho jednoho, no, v tom bílým. Tak jsme, jo, jde. Jdeme tím uhlím. Tak jsme šli uhlím, no. Tak jsme šli uhlím, no. Takže to byla hezká exkurze, no. Hele, když už vzpomínáme na toho Kopečka, jo, už jsme to stejně provalili, kdo no. To je, jo. Tak já mám ještě takovou jakoby jednu věc k němu. To byl hrozně, nebo je to hrozně fajn chlap. Takový, má velkou jako takovou smysl pro čest. A jednou, on byl v senátu ve škole, jako, a jednou prostě tam něco říkal, prostě něco měl proti rozpočtu nebo tak, jo. A dost tvrdě do nich šel. Mně se to jako líbilo, jo.
No, protože všichni ho nakonec odmávnou, že jo? Jasně, no, protože se každý bojí něco říct. Něco říct, a nebo nezvednout tu ruku, no. Ona vůbec na ty vešce, ta demokracie je taková jako fajn, když vyhráváme. Vysokoškolská. No. To je jedno, ale to já nechci nikoho pomluvat, kvůli tomu to neříkám, jo, jenom že prostě studenti to mají fakt taky těžký v tomhle tom, jak oni mají hlasovat o rozpočtu něčeho. Když o tom nevědí, tak, no. A já mu říkám, pane Kopečku, vy furt něco musíte kritizovat. A on říkal, a kdo mě to asi naučil? To jsem na něj byl hrdej tenkrát. Nic, to byla taková jenom vsuvka. Já ani nevím, jak dlouho povídáme, protože jedeme dneska jinou cestou trošku. No, já myslím, že za chvilku bychom mohli. Takže, jo, tak, ještě chviličku. Jo, no. A k tomu tématu teda budem něco říkat ještě, nebo zůstaneme u těch výletů. Já bych řekla, že dneska to je takový jako vzpomínání, že jako to téma, co jsem já měla na mysli, že se necháme na příště. Asi jo, já jsem totiž dneska taky, já jsem přemýšlel o těch tématech a napadlo mě jich hodně, jo, ale jak říkám, tenhle týden je takový jak na houpačce. Pak jsem je to takový. Pak jsem si říkal, no hergot, ono je hodně témat, který někoho třeba urazej, nebo jsou naopak třeba takový jako hodně těžký, technický, a já si myslím, že už toho všichni. No dneska jsme to teda odlehčovali. Já myslím, že už toho všichni máme prostě plný zuby, tak já no, jsem jako naspal. Jak se blíží ten školní rok, tak ke konci, tak já myslím, že učitelé už melou z posledního, to si teda myslím, jednak byly minulý týden maturity, jo, a že už to fakt je hodně. Tak zůstaneme ještě chvilku u těch výletů. Jo. Vlastně. Jo. Tak jak jsi říkala, ty jednodenní výlety, jo, a tak to samozřejmě já to teda znám, jak jsem měl s těma. Tak jako jasně, když to je přes noc, tak je to větší zážitek pro děti, pro žáky, pro studenty. Horší bych řekla, že to bývá pro ty, co mají tu zodpovědnost, že to je černá můra někdy. Ty podle mě nespěj. No, já si pamatuju na průmyslovce, že jsme byli na takovýhle exkurzi a to bylo někde tamhle Rýmařov a tam, protože jsme byli tam, kde se vyráběly okály a byli jsme i Tesla Rožnov, tuším. Tam jsem teda zjistila, že to je dobrý se učit, protože sedět tam někde v té Tesle a celou směnu navíjet transformátory, to fakt jako ne. Takže aspoň proto byly ty exkurze dobrý. No ale spali jsme tam někde v nějakým hotelu a spali tam s náma samozřejmě zase nějaký učňák, kluci. No a naši kluci, protože jsme byli stavebka, tak většina byla, to byla stavebka, většina bylo kluků, nás bylo 6 holek ve třídě, no tak asi jako, jak to dopadlo. A ty kantoři, to si doteď pamatuju, že seděli zničeně na schodech před tím hotelem nebo na té ubytovně, ráno kruhy pod očima, protože celou noc tam hlídali, anebo teda dávali první pomoc někomu, komu bylo fest zle. Jo, tak různý otravy alkoholem a tak. Já to taky znám z jiných akcí, jako třeba z plesů. No, já to znám z těch vejletů, nebo z těch exkurzí. Jo, no. Ale můžu teda říct, že fakt, když se k nám choval někdo hezky, tak my jsme jako se za to, jako nikdy nebyl průšvih s alkoholem. Dokonce já bych teda řekl teďka jednu věc, a to je zajímavé, jak to Honza Adam nám to tam napsal, to ten minulý příspěvek, jak některé negativní zážitky jsou v člověku jako zakořeněný strašně dlouho. Jo. Nebudu nikoho jmenovat, byli jsme taky na jednom cykláku a tam prostě byli jsme jako asi 3 chatky takový nějaký, jo, na špince to bylo, víš, a prostě jo, my kluci jsme byli jako spolu, jo, a Maněnovci byli spolu a to, ale tenkrát teda byl tam i David Severu s náma a David se tam vychloubal, že kolik nám bylo tenkrát, asi 16 nebo to, jak na diskotéce zbalil nějakou 35, jo. A, no a prostě my jsme tomu říkali pak, na všechno byla odpověď Sikyho 35, jo. A my jsme měli něco na kole, prostě bylo, a on říkal, hele, potřebuju 16, klíč, jo, 16. No blbě, nemáš 16? Blbě jedeš. Jo, no tak to pak otočíme, no. No tady to nikdo musíš otočit, jo. A já mu říkám, hele, nemám, ne, hele, ale mám nemám, ale nemám, ale Siky má 35, jo. A strašně jsme se smáli, ale fakt strašně. A najednou přišel ten vyučující, protože on šel na nějaký ty pochůzce debilní, že jo, a teď jako viděl, že my se smějeme nahlas, jo. Přišel, vzal si na pomoc druhýho vyučujícího a říkal, tak vy tady chlastáte, jo. A protože jako samozřejmě my jsme nechlastali, nám to ani jako nenapadlo, dík za tip, jako po letech, tak
Jsme říkali, ne, my tady nechlastáme. Nelžete, jak byste se mohli takhle bavit? A říkám, no víte, my se bavíme úplně jako normálně, prostě tady je takovej vtip s takovou 35. No to určitě. A vzal ledničku, tam byla lednička. No. A on normálně vzal z ty ledničky Coca-Coli, otevřel si je a napil se z každý. Jako jestli tam není alkohol. A vy jste to pak platili. Ne, to byly naše koly. To byly naše koly, jo. A jako, já už jsem na to dávno zapomněl, na tuhle historku, ale je pravda, že třeba, a Honza jako to napsal znova, jak strašně ho to jako mrzí, jak se k nám jako zachovali, jak nám jako nevěřili, jo. A já jsem si z toho vzal, že se nikdy takhle nesmím chovat, jo. Takže jako... Tak ale nějak pozitivně bychom to měli zakončit. Já jsem to nechtěl říct, jako, že to je něco zlýho, ale jenom jsem chtěl říct, že ve skutečnosti ty výlety jsou fakt třeba důležitější, než si možná my učitelé mnohdy myslíme. Jo? A že je hrozně fajn, že už zase na ty výlety můžeme jezdit. Ne? No, tak to je to tak pozitivní. Jo, tak to je pozitivní. A já bych ještě řekl, že určitě převažují ty pozitivní jako zážitky. Ty zážitky, to jo, si myslím, jo, že určitě. No, to 100%. No a to, že jsme se dneska nebavili o informatickém myšlení, který jsme měli v plánu, to myslím, tak, že vůbec nevadí. Já si taky myslím. Tak a. Jo, dokonce jsme zažili teďka spršku pěknou. No, uvidíme, vyjížděli jaký jsme za sluníčka, kdy jsem já neviděla, proto jsem měla ty brejle a teďka teda jsme zmokli. No, nebo auto zmoklo. Mm-hmm. Tak jo, takže mějte se hezky, zdravíme vás a užijte si zbytek víkendu. A vydržte to, prázdniny se blížej a vypadá to, že je nikdo neškrtne. Doufejme. No. Naschledanou. Naschledanou.